Ladies and gentlemen, no nebuď si rád na to, že umím anglicky, prostě vás tady vítám Mišáček u dalšího Slendermana. Tentokrát je to Hospice nebo Hospital, prostě tak nějak, no vy víte. Je odpoledne, je hezky, moc se nebojíme, no já se bojím, protože nic nevidím, hraje tam vošlivá hudba. A proč nic nevidím? Protože jsem líné prase a nechce se mi zatahovat žaluze, závěsy, prostě nic. Já vím, je to bída, no. Každopádně jsem to natáčel už, neumím anglicky, vemem to rovnou. Už jsem to natáčel 4krát před tímhle. Ano, 4krát. Proč? Protože jsem mi nikdy nenahrál zvuk, co tady melu. Za hovadiny, že? Takže dělám to pro mého i jednoho odběratele, jak jinak, že? Prostě, ty víš, takže se na to podívej a doufám, že se budeš bát. Já se o to moc nebojím. Ale to přijde, všechno bude, neboj. Každopádně mohli jste vidět už just ten video na Slendermana klasického Slendermana v lese. Kmajs. To byla docela připostrávačka, protože jsme to hráli večer, byla tma, my se nudili. Nás nenapadlo nic lepšího, než jídla Slendermana. Samozřejmě jsem hrál já, on zvuk neslyšel, hajzle, příště budeš hrát ty. No, ty víš, o čem mluvím, jo, si to ty. No, moc videí jsem ještě neměl, nakecaný jsem měl jednu, Justem. Já vím, strašný hovada. Každopádně už jsem měl natočený 4 předtímhle. 3krát nešel zvuk, co jsem tady kecal. 2krát, jednou nešel vůbec zvuk, ani ze hry. A teď jsem měl 4, a jestli se tohle nepovede, tak bude ten 4, protože tam ten zvuk byl na hovno, ale byl. Teď začne ta správná hudba, yes. Ty tam na co čekáš? Co tam čekáš, no? Řekni mi to do očí, hajzle. Z očí do očí. Dobrý, pochopil jsem. Ale co teď? Rozsvítit, otočit se, nerozsvítit. Prosvítíme, budem zády. No tak to byla hodně rychlá hra teda. A teď nějak přemýšlím, jestli to má vůbec cenu nahrávat na YouTube. No, uvidíme. Každopádně asi si něco víc povíme příště, protože to už nemá asi teď cenu pokračovat v tom kecání, nikoho to nezajímá. Takže někdy u dalšího videa, čau.